Dobrý den, sledujete DVTV. Bývalý diplomat a prezident Mezinárodní platformy pro lidská práva na Kubě Martin Palouš popsal dopady narovnání vztahu mezi Spojenými státy americkými a Kubou. Najednou se ukazuje, že ty Kubánci po víc než 5 desetiletích výchovy Fidelem Castrem a teď jeho bratrem jsou možná daleko víc proamericky založený národ této oblasti než mnozí jiní národové. A zakladatel pražského mezinárodního maratonu Carlo Capalbo mluvil o začátcích maratonu v Praze i o budoucnosti běhání v Česku. Já myslím, na příští 5 let, tento 9 bude 25, co de facto máme 3x lidi, kdo běhá dneska, za 5 let bude běhat.